Čau lidi, dneska jsme u dalšího videa. Budeme natáčet tady, jak hledáme BMX-ko. Tady, jestli si to chcete stáhnout, tak napište BMX. Tady musíte zmáčknout to. Tady si můžete obavit koho a já třeba mám teď čelný, jo. Tak, a tady jedete. A to se vám tady získávají ty body. Jak vidíte, teď mám tu 2. A máte dělat třeba triky. A jestli nabouváte třeba... No, teď mám tu. No, teď nemám žádný. No, teď jsem to přetočil, takže nemám žádný. Tak. Měl jsem 2 lidi. Teď, tady jestli chcete znova, tak... A jestli nechcete znova, tak takhle. Pojďte. A teď znova takhle. Je tady nabavení, tady to modrý, černý. A tady máme další, to je taky nabavení, ale to je jenom takhle a druhý takhle. A tady těm se mi myslím, že skáče líp. No. Ukážu vám první tady ten, jdeme hrát. Tak. A teď. Mě jde líp s tím tamtím. No. Mám už 4. Tak to by se muselo počítat za 5, no. No tak teď nemám žádnej. Já dám double salto zkus. Nemám žádný kvůli tomu. Tak. Dejte tam znova. A teď vám ukážu zelený. Pak zase sem. Tak. Tak a jdeme na to lidi. Ukážeme vám všech takový video. Bude to... Pak natočíme další BMX, ale to budeme mít jiný kolo. Tak. To je blbý. A jak tady vidíte tamto, tak to se dá zpět a to prostě lidi nejdem. Ale smíte tady nabouvat. Ne. Se nabouvám příliš u konce. Teď znova půjdu tady takhle. A ukážu vám asi... Ne, já jsem se vzal... No, červený oko. Vidíte, teď to je blbý. Já to vseknu. Tak teď jsem udělal úplně... Tak 5 let. Saltíčko, hej. To jsem musel dát od znova, děj. A lidi, tady